V životě bych neřekla nikomu, ať jde tuhle tu práci dělat. Jestli se vlastně takhle o penězích mezi sebou bavíte? To bylo strašně vtip, jako chcete vidět přesně, jak jste se poznali? Nastane moment, že by řekl, jako bylo to super. Tak vlastně jako já chci, vyšel ke mně a tak a on ještě takový jako, že ty má ještě odbouraný, takže jako vlastně Jasně, vůbec nic, no. Jasně. Ta holka má hezký poprsí, takže si vezme nějaký hezký tričko, skáče tam na balónu a říká, Jo, jako podívejte se takhle. na můj OnlyFans. A vlastně mi uteklo strašně moc peněz, protože jsem třeba v tu chvilku to OnlyFans úplně jako přestala dělat. Rika Fane, ale taky Hanka Džurbanová. A já jsem si napsal samozřejmě herečka filmu pro dospělé a taky tvůrce obsahu na OnlyFans, jestli to můžu takhle říct. Už děkuji za pozvání, že jste mě sem pozvali. Herečka jsem pro dospělé už bývalo. Už jsem v důchodu, jak se říká. No tak jo, k tomu se dostaneme. Já bych klidně dal teď prostor první otázce a jdeme na to. OK. Tak samozřejmě tím, že ta oblast financí hodně lidí zajímá, jak dneska lidi v tomhle průmyslu vlastně vůbec fungujou, tak jaká byla vlastně ta tvoje cesta, jakými těch prvních prací a těch prvních brigád, kdy člověk vůbec čuchnul k nějakým penězům a začal vlastně si něčím vydělávat, dokázal by si zavzpomínat? Já si pamatuju, já jsem z Lou, no to prostě malý, jako menší než Liberec, malý město a já jsem dělala servírku za 80 Kč na hodinu. A já jsem žila sama, takže to bylo fakt, že já jsem jako šetřila, kupovala jsem si jídlo, taxíky, autobusy, kam jsem jako musela. Takže bylo to strašně málo peněz za hodně práce, já jsem tam byla furt. Kolika letech to zhruba bylo? No, 15-16. 15-16, hnedka od 15-16 první brigáda, jo? Možná bychom mohli říct, protože je to takový kolikrát zarážející, ty řekneš, my víme, že jsi mladá, teď řekneš, že první brigády byly 15-16, ale řekla si, já jsem žila sama. A to je kolikrát pro lidi jako zarážející, protože vlastně si pak řeknou, jak jako žila sama. Jo, no. Jestli bys jim mohla třeba jako ve stručnosti říct. No, bylo to těžké, co si budem. Takový rodinný vztahy, ale to nechci moc jako roztahovat. Ale občas prostě člověk někdy dojde k tomu, že musí být sám, musí se sám o sebe postarat, musí jít jako trošku dospět. A já jsem měla to štěstí, teď už se na to dívám takhle zpětně, že štěstí, že jsem mohla jako rychle dospět už v takovém věku a mít jako přehled o životě, co vlastně člověk musí dělat a co vlastně ne v tak raném věku. No. Takže někde ta první práce 15-16 let, kdy vlastně člověk jako, nebo že se začal jako servírka, to byl vlastně nějaký směny, předpokládám. Jo no, po škole vždycky. A 80 Kč na hodinu byla zhruba tata. OK. Kam to pokračovalo dál, to znamená vlastně to bylo, jak dlouho to trvalo tady to období té servírky? Do 18 let. Jsem dělala v té restauraci celou dobu v té jedné, no a potom, jak mi bylo 18, tak to už jsem jako odešla z té restaurace. Pryč. No, to jsme si tady asi jako napsali, že vlastně první peníze, mně se hrozně líbilo, jak si to Michal napsal, v sexy průmyslu. Jo, protože samozřejmě to člověka obecně si myslím, že se o tom lidi dneska vnímají peníze dost jako tabu. Já si myslím, že tabu by to nemělo být spíš z pohledu toho nejenom, z čeho ty peníze vlastně plynou, ale jak s těma penězma člověk pracuje. Já se vlastně o tom hodně s lidma bavím, takže mě zajímá vlastně 18 let, jasně jde člověk do nějakého průmyslu, který třeba na první pohled si myslím, že není jako úplně dobře vnímaný, že mě by zajímaly ty reakce, vůbec to rozhodnutí, proč do toho ten člověk jde, jak to vlastně třeba vnímá to nejbližší okolí, jak tady to si prožívala, tady třeba ty svoje začátky v tomhle odvětví. Bylo to hodně těžké, jako já teď toho vůbec neletuji, že jsem do toho šla a stojím se zatím a vůbec nemusím jako nikomu říkat, no neměla jsem to dělat nebo něco takového, udělala jsem to a jsem strašně ráda, protože jsem poznala spoustu lidí, mýho muže, teď mám jako miminko s ním, takže já jsem to vlastně vyhrála, ale v životě bych neřekla nikomu, ať jde tuhle tu práci dělat. Protože sice je to za dobrý peníze a člověk vlastně, když takový obsah peněz v životě neměl v ruce a nikdy jako neviděl vůbec ty peníze, tak je to jako hrozný. A já jsem vydělala spoustu peněz najednou a mě to úplně semlelo. Já do toho skočím, protože vlastně to tady jsou to taky podotázky. Už to jako otvíráme a vrátím se k těm penězům. Jaký byly první peníze v sexy průmyslu? Já si úplně nemyslím, že je adekvátní říkat přesně částku, kolik peněz, ale bylo to prostě na mě hodně peněz. Jasně. I na moji mámu, i prostě... A tak já se tam takhle, jaký byl tvůj největší výdělek za měsíc, zhruba?
Aspoň v jakých číslech? Stovky tisíc. OK. A teď vlastně se vracíme k tomu, že nejdřív byly brigády, 80 Kč na hodinu, najednou padlo 18 a jako raketový skok k tomu, co vlastně ty si asi chtěla i říct, že tě to vlastně semlelo. Že vlastně jako najednou stovky tisíc. A já si to třeba nevím představit. Vlastně tam je i ta zajímavost, jestli vlastně ty jsi našla tu práci, nebo ta práce tebe? Je tu práci. Fakt si říká, hele, jako kde dneska jsou peníze, jdu a zkusím třeba ten job. Spíš to byla taková, já jsem si myslela, že nouzová cesta pro mě, jo, jak jako nejdřív vypadnout z toho města pryč, jak se osamostatnit a jak vydělat spoustu peněz prostě rychle, aby se mohla odejít. Tak jsem si řekla, no tak prostě to byla automaticky jediná myšlenka a ani nechápu, jak mi vlezla hned do té hlavy a jako první jsem si řekla, no tak prostě jdu točit porno. No, takže tak to přišlo. No a funguje to tak, že vlastně ty lidi, možná se to může zdát, že možná ty holky v tom vidí, řekněme, možná i rychlý zbohatnutí. Je to tak, že se prosadí jako každá, nebo si právě něčím byla výjimečná, že se právě prosadila tak dobře a tak rychle, že jsi vlastně dokázala i tyhle peníze vydělávat? No právě, že si jako každá holka, co jde do porna, tak to není tak úplně jako těžké. Ono se říká, že no tak je to lehká práce a každá holka v tom bude úspěšná, nebo každý muž. Ale tak to jako vůbec není. Já jsem měla asi obrovský štěstí, i proto, jak jsem byla mladá, nemám žádný plastiky, vypadala jsem jako mladě hodně, tak se, jak se říkal, roztrhl pytel a mě prostě chtěli americké produkce a já jsem měla jako strašný štěstí, že jsem na takový dobrý produkce narazila za dobrý peníze. Potom jsou prostě holky, který, já nevím, plásnou z Brna, jedou prostě do Prahy, řeknou si, no tak nějaký film natočím, ale vlastně ta holka není vůbec zajímavá a v tu chvilku jí ten sen se prostě jako rozplyne, protože ty peníze žádný neviděla. Jo, protože samozřejmě já jsem četl několik článků, když jsem si právě dělal i trošku přípravu, tak vlastně jsem někde četl, že vlastně ten hype, který byl, a nevím, řekněme 2000, 2010 a pak to vlastně jako šlo dolů, že vlastně různý streamový kanály byly zadarmo a ty vlastně, že ty holky vlastně, že ty produkce ani nechtěly platit, tak vlastně jsem myslel, že už se tím dneska třeba tolik nedá ani uživit, že právě těch holek to chce dělat hodně a proto právě třeba vzniklo i OnlyFans, kde vlastně zase holky vidí, nebo možná i páry, zase nějakou kratší cestu k tomu zbohatnutí. No, já tomu dávám tak 2 roky a všechny produkce prostě vůbec nebudou vydělávat žádný peníze, protože OnlyFans se strašně kazí. A na tom OnlyFans holky dokážou vydělat fakt třeba 3násobek víc peněz, než co dá ta produkce. Tak produkce vám vlastně dá jako určitou fixní jednu částku, ale to video vydělává prostě 2 roky, 3 roky, strašně moc peněz. Že tam nejsou procenta z toho podílu, tak, ale to prostě dostaneš vlastně za ten film, dostaneš XY peněz a to je prostě jednotná částka. A to se nedá dohodnout? Třeba říct, hele, chci míň, ale pak chci procenta, podle toho, jak ten film byl úspěšný? Nedá, no. Nejde. Jenom, že se teď na mě díváte, že jsem úplně hloupá, já to úplně chápu. Ne, právě ale mě to právě jako zajímá, jestli se to dá spojit s tím, že protože vlastně jako upřímně mladý člověk, pokud se dostane k takovým penězům, ať je to, jak je to, tak je těžký to zvládnout. Vlastně ta situace je taková, že já třeba teďka učím v nějakých 5 školách v regionu, kdy učím od 9. třídy až po, řekneme, pořád děti na střední škole. A to téma může být úplně jednoduchý, základní, třeba jak fungují daně, když svítím, když mám teplo, kdo to platí, kolik to stojí peněz. A zeptáte se těch dětí v 9. třídě, hele, kolik tak si myslíš, že tvoji rodiče platí za to, že ty můžeš bydlet v tomhle bytě? Kolik ten provoz stojí, od nájmu počíná a tak dále. A ty mladí vlastně řeknou buď úplnou hloupost, to znamená od stovek korun až po přepal někde 1000, 2, nebo 5, 10, 15 tisíc. A vlastně já si hrozně uvědomu a mám to vlastně stejně a ty jsi vlastně toho důkazem, že s náma to vlastně nikdo neřešil. Nikdo neřešil, jaký to bude, jako za co se utrácí a kam se ty peníze dávají. Protože i třeba já se potkám dneska v biznesu a v tom světě, že dneska jsou lidi, kteří umí vydělávat super peníze, ale vlastně na konci dne nic nemají. A vlastně dneska hodně se řeší i to, že dneska není umění vydělávat 100 000, ale mít 95 000 náklady. Dneska je umění vydělávat 60 a mít náklady 30 a vlastně dávat nějaký peníze stranou do správných věcí. Já jsem měl ten příběh dost podobný, taky jsem vlastně poměrně rychle nastartoval, že jsem uměl vydělávat velké peníze, ale svou první firmu jsem za 2 roky zavřel s propadem někde minus 700-800 tisíc. A vlastně jsem se z toho dostával. Takže vlastně je to přesně o tom, že když člověk začne vydělávat peníze, a teďka ty si šla z jednotek tisíc do 100 000 třeba, tak ale ty mladí jdou třeba situace dneska z brigád 10-15 na 40. Pro ně ten skok je úplně stejný, protože dneska se funguje spolubydlení a další věci, že nemají takový náklady.
Takže vlastně ta otázka, která mě k tomu napadá, je vlastně, jaký poučení bychom si třeba z tohohle mohli vzít, říct, hele, když už teda umím vydělávat peníze, tak co bych dneska třeba udělala jinak? No, když se podívám takhle zpětně, tak určitě jsem měla přemýšlet do budoucna, přesně pořídit si auto, abych byla pojízdná, abych mohla vydělávat další peníze mimo tuhle branži. Aha. Ale já jsem to vlastně vůbec neudělala a já vlastně ani nevím, kam ty peníze šly, jako když se takhle o tom bavíme. Takže třeba máš, takže si říká, koupila bych si auto, co dál by si člověk třeba mohl pořídit? Třeba a většinou na každý napadne nějaký bydlení. Jo, mohla jsem, ano, přesně tak, mohla jsem mít jako, když jako řeknu, že jsem měsíčně platila 23 000 za jednu místnost. Jasně. Tak jako byla jsem tam skoro rok a mohla jsem mít úplně něco jiného, že? Tak to je třeba 300 000 někomu, tak. Že jo? Takže tak, no. Fajn, to znamená, co se týče tady té zkušenosti, zainvestovat někam, aby člověk měl něco svýho od někoho. Určitě. A zeptám se, něco z té v uvozovkách boom éry, něco zbylo, něco si ušetřila, nebo to bylo fakt všechno úplně jako pryč? Z té boom éry samozřejmě, že jsem něco ušetřila, ale spíš až na konci, když jsem potkala... Když jsem potkala Standu, tak samozřejmě starší a má přehled a ví, jak to všechno jako funguje, nebo živí rodinu. My to tady máme jako... Chceš něco? Já ještě bych doplnil možná jenom, protože někteří posluchači třeba neví, ta boom éra od fáze, kdy jsem začala ten průmysl dělat, až po současnost, jak dlouho to trvalo? Jak dlouho? O 2 roky. 2 roky, dneska je 20. Jo, to znamená 2 roky, že vlastně ten nástup byl takhle. No, že my vlastně tady jsme chtěli přejít i k Standovi a možná je to i něco, co to trochu třeba teď odlehčí. Mě vlastně zajímalo, jestli se změnila skrz ty finance právě díky Standovi. Což ty si teď řekla, že teda ke konci jste se poznali a se ti teda řekl, že hele, takhle rozfofovat ty peníze není asi úplně OK. Nebo... Ale tak já si myslím, že každý, kdo šel do toho průmyslu, nebo co jsem slyšela, tak to tak prostě měl. Protože všichni to jsou úplně obyčejní lidi a nikdo jako neměl takový prostě peníze. No. A to mě napadá další věc. Jestli se vlastně takhle o penězích mezi sebou bavíte? Ne vůbec, tam se jako mezi sebou nebavíme. Tam jako to bylo. Ale to je jako zajímavé. Protože právě já jsem třeba zase náhoda, já jsem včera byl na jedné akci a potkal jsem tam 12letýho kluka. On mi říká, že je extrémně spořivý, už chodí od 12 na brigády a prostě šetří si prostě na nějaký boty. A je to pro ně fakt jako hodně jako směrodatný. Já mu říkám, hele, a bavíte se s klukama, s kamarádama o tom, jestli šetří? A on říká, hele, moc ne. A když už tak jako mamka mi říká, abych se o tom s nikým nebavil, že šetřím, aby nezáviděl. Já si vlastně říkám, je dobře neříkat, já šetřím, a aby to vypadalo, protože vlastně v lidech to vyvolává, že právě se nesmí říkat, kolik doma našetřeno, ale nebo naopak si právě mám říct, hele, já se dneska k penězům chovám tímhle způsobem, co ty na to, co si o tom myslíš? A vlastně jak to ty lidi hodnotí, proto mě právě zajímá, že říká, teďka jsem měla super film, normálně 1 000 000 mi za to přijde, ale ona řekne, tyjo, tak to je skvělý, Hani, řekni mi, jak jsi to udělala, že abych to měla taky, jestli takhle jako tam je spíš rivalita, nebo naopak se dokážete jako takhle podpořit? Tam to funguje trošku jinak, tam to funguje tak, že když já řeknu, že jsem byla u té produkce a dostala jsem tolika peněz, tak oni jsou strašně zákeřní ty lidi a snaží se tě z toho místa prostě dát pryč a abyste na tu scénu konkurenční boj. Ano, tam je přesně, tam se jako nemůžu, nebo nechci ani přijít o tu dobrou práci a dávat vlastně ten prostor se tam dostat. Ale mně se tam ještě líbilo, jak jsi řekl, že jestli se tam baví o těch financích, oni se nebaví a mě vlastně napadlo, že stále cítím ve společnosti, že je kolikrát jako těžký říct, že třeba mám peníze nebo že se mi daří. Že to je takový furt jako, víš, jako, jako já sám to kolikrát, že si, já vždycky ze srandy říkám, třeba i bráchovi, že když má nějaký peníze, tak vždycky, když ale se tě někdo zeptá, tak udělají takový to, tak co, jak se ti daří? Nic moc. Zajímavý point, já jsem se bavil teďka s jedním kamarádem a ono je hrozně zajímavý, jaký člověk dělá biznis. A on mi právě říká, stěžování je pozdrav dobrého obchodníka. Jo, to vlastně mi říká, prostě tak co není to už, co to bývalo. Jo, to znamená, už si připravuje půdu, aby nemusel dávat tak velkou slevu. Hele, já bych ti normálně, kdyby to bylo před 5 lety, dal bych ti to, že tam ty marže, ale dneska už to není. To je ten jeden pohled. A druhá věc je, jakou roli třeba vnímám já. To znamená třeba zase, pokud jsem v situaci, že třeba
jsem na place a já vím, že tam je kolem konkurence, tak samozřejmě se o těch věcech nebavím. Ale teďka se můžu říct, že to tím, jak dneska vlastně působíš, máš rodinu, partnera a vlastně z tohohle všeho vlastně posouvá tě to dál, vlastně stává se z tebe dospělá žena dál, že jo? Tak vlastně můžeš pro některé holky být právě tou inspirací a právě oni můžou přesně, když ty řekneš, hele role, já budu těm holkám ukazovat, jak vlastně se z té mý cesty poučit, ale jak vlastně z toho, co chtějí dělat a budou dělat, vytěžit maximum, tak najednou vlastně ta komunikace bude jiná. Hele, dá se tím dělat peníze, ale dejte si pozor na to. A vlastně na tom dokáže ten člověk vlastně vytvořit tu svoje PR, který si myslím, že může být zajímavý. Jo, to máš určitě pravdu, to je fakt. Mně přijde, a to nemusí být ani tohle, to může být jakákoliv jiná činnost nebo služba a hrozně mě štve, když si o tom ten, kdo to hejtuje, nezjistí trochu víc. Protože ve chvíli, než abych napsal ten blbej komentář, nebo si řekl, ježiš, to je blbec, tak co kdybych jsem se podíval na aspoň trochu jeho příběhu, proč k tomu došel. Nebo proč dělá tohle, nebo jakým způsobem to dělá, proč to tak dělá, nebo trošku si o něm něco zjistit. A v tu chvíli už ho prostě nebudu hejtovat, protože už jenom trošku vím o něm něco víc a řeknu si, OK, tak to chápu. Ale ve společnosti je zvykem hned a je to prostě takhle. A je to špatně. Jo? A pak si třeba zpětně zjistí, že to bylo jinak. Aha, no, tak to je jedno. Já se úplně jako nemyslím, že se ta doba změní. Já si myslím, že to zůstane pořád takhle stejné. A tím se možná dostávám, tím Martin docela nahrál. Vlastně já se dneska potkám hodně s mladými lidmi, kteří když chtějí cokoliv rozjet, cokoliv. A teďka řeknu od restaurace počínaje přes nějaký biznis, třeba i klidně ve financích, nebo i klidně v kariéře zpěvu. Tak řeknu 5 svým kamarádům, hele, chci udělat tohle, chci to rozjet, tak se stane, že to ty 3-4 lidi nejbližší paradoxně řeknou, hele, na to nemáš, není to ono, radši běž si nějakou práci se najít. Dokážeš si zavzpomínat právě třeba i na nějaký takovýto těžší období, kdy třeba v těch 18-19 si tohle dělala a ty lidi jako, že opravdu nějaký příběh, který si říkal, že tak to mě fakt mrzelo, bylo to pro mě těžké, ale překonal jsem to něčím, právě ty reakce těch okolí a tak dále. Asi se mi to nestávalo, já si moc jako nespomínám. Myslím si, že se mi to nestávalo. Tak ono spíš asi u tebe to je takový, že jsi nikdy neměla kolem sebe asi jako hromady kamarádů. Přesně tak. Jsi byla takový ten samotář, dejme tomu. A vlastně, když to vezmeš, tak jakoby blízký lidi, třeba i včetně mě, tě jako neodsoudili, že jo? Jo, no. Takže, to je pravda. Jo. A jako asi by se našlo pár, jako já vím třeba, že jo, od některých, co třeba něco napsali. Jo, no já to taky, ono asi člověk by musel tak kdyby člověk zaspomínal na ty komentáře, tak to se bych nebudu, ale třeba opravdu nevím, většinou mě napadá vždycky, jak to bere tam ten nejbližší okolí, typicky právě rodina, brácha, nebo vlastně jsem si myslel partner, ale to mě právě, a teď jste to tady zmínili, že vlastně když jste se s partnerem poznali vlastně v práci. A jdeme ke Standovi, protože vlastně jsme to trochu otevřeli, tak přesně jak jste se poznali a jestli vám můžeš teda říct, jak to vzniklo. To bylo strašně vtip, jako chcete vidět přesně, jak jste se poznali? No tak jestli jako úplně jestli to lidi do detailu, tak jestli to můžeme dát na YouTube. My jsme se poznali docela srandovně, protože my jsme spolu měli pracovat, ale mně to bylo vlastně úplně jedno, s kým pracuji a jemu taky. Ale on měl si přítelkyni, taky z branže, a my jsme točili společně všichni 3. Tak tam jsme se poznali úplně poprvé. Práci ve 3. Jo. Jasný. No samozřejmě žádlivost a všechno. Přitom mě se vůbec hlavně jako nelíbilo, on to ví. Já jsem ani nebyla. Přítelkyně žádná na tebe. Jo. I když to bylo v práci, tak tam pořád jakoby ty věci jsou, jo? Ty city, že tam prostě má to nebere dobře, jo? Někdo jo, někdo ne. Já jsem to třeba brala fakt úplně, byla jsem bezcitná, prostě bezemoční, bezcitná, ale někdy se to prostě stává. No a oni se nějak potom jako rozešli, to už je jako jejich věc. No a já potom, my jsme se potkali se Standou na jedné lokaci a já říkám, Stando, tak s kým mám být? Řekni mi s kým. No a on byl zrovna v tu chvilku už sám asi a prý mi nechtěl říct, že se mnou, jo, prosím tě, on mi by to určitě jako neřekl. Ale pak jsme se nějak jako dali dohromady, že jsme se jako povídali a potom jsme se i scházeli, potom jsme jeli spolu do Budapešti pracovat. No a tam už jsem zůstala s ním a už jsem mě odvezl domů, už jsem prostě žila u něj od začátku. Většinou mě první otázka zase napadá, jak lidi, kteří vlastně dělají tenhle biznis nebo tenhle průmysl, jak dokážou oddělit tu pracovní část od té soukromí.
Je to jako těžký nebo naopak jako v pohodě? No, je to těžký. Já jsem hned přestala, co jsem potkala standu, protože bych to asi nezvládla, přece jenom ne, že bych byla normální, jako v pornu lidi nejsou normální, samozřejmě to je to zvrácené, ale ještě tam ta špetka prostě normálnosti je a já bych nezvládla pracovat, pak přijít domů a fungovat normálně. To je jako ne. Protože samozřejmě běžná rodina přijde a řekne manželka Martine, tak co, jaký to bylo v práci a co ty u tebe novýho, že jo? Pak samozřejmě tady ty konverzace můžou být trošku někdy právě neúplně příjemný, já se jako taky zeptám kolikrát, protože ten chlap to má prostě nastavené jinak. Chlapi emoční jsou dobře, bez tak emocí. Počkej, jo, to jsem se tě nikdy neptal, takže to se teď zeptám. Takže Standa přijde domů. Jo. A teď teda přijde a já, jak Standu znám, tak většinou nadává na to, že ho bolej záda. Jo, no. A dneska taky. Tak a ty třeba, nevím, si sedni něco a ty třeba, tak co, jak bylo, jo? Nebo jako, jak je ta otázka? No jo. Třeba tak co, jaký to bylo, jo? Nebo tak co, tak, jak to šlo? Tak řeknu, tak co v práci, lásko? A ono, bylo to úplně na hovno, nebavilo mě to. Jo. A jako jo. Takhle, a nastane moment, že by řekl, jako bylo to super. Doufám nikdy. Jo, takhle, zase to je vlastně otázka, typu tak co, jaký to bylo a doufám, čekám odpověď, hlavně, že to bylo špatný vodičem a tak. Ne, no, já jsem si, pro mě to bylo těžké to nastavit v hlavě, abych tu jeho práci brala trošku jako normálně, jako dobře, protože jak už teď v tom nejsem, tak jako bojím se, že jako... Možná kdybys tam furt byla, tak je to proto takový, že to děláte oba, ale teď ty jsi vlastně doma, že jo? Takže vlastně asi... Jako já nejsem naivní, jo, co si budeme. Nejsem naivní, pořád jste všichni chlapi a prostě občas si člověk jako řekne, no tak dneska mám dobrý den, bude to všechno v pohodě, dobře. Ale když se ho zeptám, já s tím počítám, že řekne, že to bylo špatné. A mě, když to řekne, tak to v mý hlavě nějak jako asi prostě to jako je to v pohodě, když mi to řekne, jako že to bylo špatný. I když třeba lže, tak prostě u mě v té hlavě si řekne dobrý, tak je všechno v pohodě. Co máš na Standovi ráda a co bys naopak na Standovi změnila? A může tady třeba, nevím, jako vaření nebo uklízení. Ne, já bych na něj změnila to, že strašně salámista. Jo? No, občas jo, jako já občas něco naplánuju a jemu do toho vleze práce, jako samozřejmě je to práce, musí vydělávat peníze a já tomu rozumím, ale kolikrát jsem úplně jako zklamaná, smutná, že řeknu, no tak mohli jsme jako jít tam někam. A v domácnosti je taky, to mi nepřijde, ne? Že by byl takový salámista jako doma, že jako on je takový pozorný právě. Jo, on je... Jenom spíš jako tak myslíš skrz ty plány, třeba nějaký ten společný čas. Jo, jinak mi vůbec nic nevadí a já na něm mám ráda to, že on má tu rodinu fakt rád. Víš, že jako on, když hlavně mě strašně jako podržel v takových časech, kdy jsem jako fakt potřebovala i já jeho. A asi jako štve mě na tom to, ještě jedna věc, na Standovi, že když přijde domů, tak vlastně jako já chci, aby šel ke mně a tak a on ještě takový jako, že ty city má ještě odbouraný, takže jako vlastně vůbec nic. No. Jasně. Potřebuje jako čas pro sebe, trošku asi se přepnout a pak jako... Ale jako ženská samozřejmě chci jako ho u sebe jako blízko, abych mu jako řekla, no, já jsem tady, jo. Prostě nezapomeň a tak. Ale jinak jako já ho mám strašně ráda a jinak mě nic neštve. Krása. Já možná taky to posunu ještě trošku dál, protože samozřejmě teďka je nějaká ta vaše etapa, životní vlastně miminko, nová rodina. Jak to vidíte, bavili jste se třeba o tom, jak to vidíte dál, to znamená, jestli třeba většinou některý lidi říkají, typicky to mají sportovci, hele, hraju dneska 5-10 let, budu hrát nějakou vrcholovou soutěž, vydělám právě nějaký peníze, zabezpečím sebe, rodinu a tak dále a pak se budeme věnovat něčemu, co bychom třeba chtěli dělat mimo tenhle biznis. Přemýšleli jste třeba o tom takhle nějak vy spolu, že se kam to posunout dál? Standa se posouvá dál, on bude dělat produkci jednu taky, takže už jako... Nebude herec, zdraví se mu trošku jako zlepší. Což je pro tebe lepší, ne? Jo. Když by vlastně jenom, já vím, že kolikrát i jede jako, že natáčí a tak, že není herec. A mně to tak jako přijde, že pro tebe je to taky fajn, když by spíš byl vlastně jakoby za tou kamerou. Jo, to určitě, ale i když je před tou kamerou, tak já si to jako moc nechci uvědomovat. Ale já budu dělat OnlyFans dál,
aby jsme si vydělali na krásný dům, co teď plánujeme a doufám, že to bude všechno dobře, tak jak to jde doteď. A to mě třeba zajímá, ještě se teda naposled tomu takhle vrátím přes to OnlyFans, o tom jsme se trošku tolik nebavili. Jak dneska funguje tahle platforma? Ty jsi říkala, že díky OnlyFans budou všechny tady ty produkce na nulu, nebo nebude to tak úspěšný. Na druhou stranu OnlyFans dneska přináší, řeknu spíš dívkám, nevím, jestli muži tam jsou, ale holkám jako poměrně dost peněz, že vlastně tam jsou ty odběratelé. Jak ty třeba dneska vnímáš tu platformu a jak tam jsi aktivní, jak úspěšná třeba v tom oboru seš, podle čeho se to bere? Vlastně pro ty lidi je to lepší to OnlyFans, protože vlastně ta žena nebo ten muž, řekněme ten klient se baví s tou herečkou úplně a může si od ní kupovat přesně to, co on chce a může mu to udělat i na míru, to, co on chce a to, co jemu se líbí, takže to má vlastně jako hned, což u té produkce jakoby nevidí, tam vidí takový ty profi videa, ale spoustu lidí chce úplně něco jiného, takže vlastně tam se prodávají trendy. Tam se prodávají to, co lidi mají rádi. Takže třeba se může stát, že ti napíše zákazník, klient, který od tebe odebírá a řekne, hele, teďka bych si představila tuhle scénu a ty musíš schopná mu to vlastně na míru jako poslat za nějaký peníze. Jo, určitě. Aha. A děje se to? Jo, hodně. Tam vlastně je to postaveno na těch custom videích vlastně, že on vlastně jako ten člověk napíše, chtěl bych toto, zaplatí to a vlastně do 2-3 dnů to má. Byla nějaká poptávka, nějaká nabídka, co jsi řekla, no tak tohle určitě ne, a někdy by to bylo prostě o nulu víc? Nebo zatím všichni klienti, jo, co pak to bylo? Ježiš, to nemůžu. OK. To ne. Takže jako jsou i věci, které prostě neděláš a odmítneš je. A kolik dneska těch sledujících na tom OnlyFans máš? Nebo těch odebíratelů, kteří od tebe pravidelně odebírají? No, měla jsem tam 300 lidí, ale ty lidi chodí, odchází a zase přichází a takhle. A oni jako, ty lidi jsou mazaný, oni se dívají, co tam máš a vlastně srovnávají s těma holkama, co je lepší a k tomu se vrátí. Já jsem teď jako nepracovala skoro vůbec, protože neměla jsem vůbec čas, rodila jsem, byla jsem na konci těhotenství, takže to bylo fakt těžký, ale teď zase začínám pracovat, doufám, že to rozjedu a jenom pro mě, já jsem tomhle třeba trošku like, 300 je spíš hodně nebo spíš málo? Je to 300 platících lidí. I kdyby bylo... A v tom poměru na Českou republiku je to, já nevím, jsou lidi, kteří mají 5000 a jsou lidi, kteří mají 50. Je to jako, jak to funguje? No, vlastně ten nejde vůbec o to, kolik ten člověk má tam lidí. Jestli jich tam má 1000, 1500 nebo vlastně těch 300, ale tam jde o to, s těma lidma dobře mluvit a dobře se jim věnovat a dělat to, co oni chtějí a tím pádem oni vám zaplatí za to a... Takže to řeknu, blbě, mám 300 lidí, kteří mi pošlou 500 korun. Za nějakou, zase o ně tímhle způsobem starám, tak je to lepší, když mám 1000 lidí, mi pošlou 100 nebo 10 korun, tak se to počítá takhle. Jo, že vlastně že ta péče v uvozovkách o to svoje publikum je natolik zajímavá, že vlastně radši připlatím a vím, že se mi věnuješ. Jo, a já to mám fakt skvělý lidi, jako. Jestli s nimi prostě tam i píšu, i o normálních věcech, co třeba dělali, fakt mě to jako zajímá. Hezky. A... Já se zeptám, teď možná i takhle z pohledu energie úspěchu a ta cesta za tím úspěchem, protože jasný, vlastně ty si z těch videí si přešla víc na to OnlyFans, takže si tě lidi vyhledali. Ale co by si doporučila, nebo jak uspět na OnlyFans, když začnu jako od nuly? Nepůjdu do žádné produkce, ale prostě teď budu holka a budu holka a založím si OnlyFans. Co dělat? Nějaký tipy, aby jsem byl úspěšný, aby jsem třeba měl prostě nějaký ty předplatitele a rozhodně marketing. Rady. Marketing hodně dělá. Sociální sítě, jak řeknu, TikTok a Twitter a různá ta propagace samo sebe. A... To znamená, že si vezmu prostě TikTok a tam nemůžu dát jako nahý video nebo něco nebo fotku, takže tam dám nějaký polonahý, jo? Ne, tak dá se to udělat úplně jinak, jsou takový ty vtipný videa, kde já nevím. Normálně, jako vtipný videa a jako překliknou se mi pak na OnlyFans. No vtipný videa, ale třeba, já nevím. Vtipný, ale nahatý. Ne, tam třeba nevím, ta holka má hezký poprsí, takže si vezme nějaký hezký tričko, skáče tam na balónu a říká, jako podívejte se na můj OnlyFans. Něco takového prostě, no. Takže budu prostě dávat normálně tak, jak když třeba i v jiné službě, kterou chci propagovat, tak budu to dávat jako na TikTok. A spolupráce, Instagram a spolupráce. A to je spolupráce s někým, jako jo, nebo... No, spolupráce s těma holkama nebo s těma klukama, co vlastně mají OnlyFans taky. No dobře, ale tak jako reálně.
Když bych teď začnu na tom TikToku, Instagram, třeba budu mít pár nějakých lidí a teď jako tam bude nějaká holka, co už má na OnlyFans víc, tak asi nepůjde se mnou do té spolupráce, ne? Nebo jako to se dá nějak zaplatit, nebo jak bych se k ní dostal, aby se mnou natočila nějaký video? Ale tak to zase já neznám ty kritéria těch jiných holek, ale jí to taky přinese spoustu, jí to přinese content, který ona může pak prodávat taky na svém OnlyFans. Takže se nebá třeba oslovit někoho, určitě. Říct, hele, mohli bychom spolu, dělám to už třeba jen půl roku, mohli bychom spolu něco vyfotit, natočit a tak. Jako profi herci a profi herečky to nedělají takhle jako randomly, nebo když takhle řeknu, ale určitě si myslím, že spoustu holek i obyčejných má OnlyFans a kluků taky, takže tady ta spolupráce si myslím ideální. A jenom to mě ještě teď tak napadlo, ty jako když máš OnlyFans, můžeš vidět i kdo jiný má, jako ty si musíš zaplatit taky někomu ten obsah, abys ho viděla? Jo, jako tvůrce jo. Nemůžeš třeba najít, že mě napadla otázka, jako jestli si řekneš, že jsi projížděla a teď tam ona má, víš, je úplně, tahle taky, jo. Ne, tak jako můžeš hledat třeba, zkoušet, jestli náhodou to nikdo nemá, ale nevidíš tam ten obsah. Jasně. Dobře, tak jo, když se zase třeba ještě posuneme o trošku dál, tak i ten podcast se jmenuje Energie úspěchu. Dokázal bys třeba sama o sobě říct, že dneska se cítíš úspěšná, nebo možná ještě trošku jinak? Co pro tebe vlastně znamená, když si řekne, hele, jsi Hanko úspěšná, jak si úspěch představuješ? Co bys odpověděla? Já se na to teď dívám jako trošku jinak. No řekni právě tak, jak ten pohled klidně před, a který teď, protože i ten úspěch se právě vyvíjí. Předtím bych vůbec si řekla, musela bych nad tím hodně přemýšlet a asi bych jako nevěděla tu správnou odpověď pro mě samotnou. Teď, když se na to dívám jako zpětně, co jsem všechno zažila a co všechno vlastně bych mohla mít a mám před sebou, tak ten úspěch je přesně co jsem si vybudovala přes 18 letech, co jsem měla, a teď ve 20 ta rodina. Jako já si myslím, že moji vrstevníci ve 20 letech a nebo v 18 by se asi o sebe neuměli tak postarat ani mít rodinu. Já jsem úspěšná v tom, že mám svou rodinu. Takže to bude jako můj největší úspěch. A až budu mít, já nevím, své bydlení a tak dále, tak můžu říct, že jsem úspěšná ještě víc. Vedl tě k tomu někdo, že jsi třeba říkala, hele, pojďme se Hani podívat na to, jak být prostě úspěšná, co vlastně si splnit pro to, aby jsem úspěšná byla. Zase ptám se na to z trošku možná řeknu pracovního hlediska. Existuje takový pojem, že říká se tomu cílový feťáci, který vlastně fungují na úrovni, až budu mít dům, tak už budu šťastná, pak už mám dům, řeknu, a až budu chodit na dovolenou, tak budu to. A vlastně já někdy těm lidem, anebo ještě horší varianta, až jednou přijde ten táta, babička a řekne, ty jsi teda úspěšná, tak teprve takovej budu. A já právě těm lidem říkám, že je vlastně dobrý si stanovit třeba, nevím, 5-10 životních cílů, možná klidně víc, nějaká technika říká 100 klidně, a říct si, hele, když tohle budu mít, tak vlastně budu šťastná. Jinými slovy, definice úspěchu je vlastně žít život, který chci. A tím právě souvisí s to, co jsi říkala ty, jestli vlastně máš takový ten trošku plán říct, hele, tak dneska mám rodinu, pak plánujeme tohle, si máš třeba ten pohled trošku do budoucna, jak žít ten šťastný život. Určitě. Já už svůj sen jsem si splnila první, ten, že jsem byla v těch nejlepších produkcích, co jsem mohla. Super. Další, že máme zdravou rodinu. Jako teď si budeme stavit svůj vysněný dům, takže až bude postavený a až to bude všechno jako fakt zařízený a až si dám nohy na gauč, řeknu si, tak už jsem tady u sebe doma a u nás, tak to bude další náš splněný sen. Teď je to všechno v realizaci a je hlavně úspěch ten, že jsme do toho šli. Jsme se tady bavili o šetření. Jestli ti nějaký ty peníze z toho, z té boom éry zbyly a tak. Zeptám se, dával jsi to nějaký účet, nebo jsi to měla třeba v obálce doma? Tam i tam. Jo. A právě když třeba s někým skrz finance, kdo tomu rozumí a ví, jak na to se o tom bavím, tak tam si dát peníze, nebo na tady ten účet, nebo do tady těch investic a tak. A já si pak vždy uvědomím, nebo spíš jako jak to, protože mám kolem sebe pár lidí, kteří si dávají peníze do trezoru. Že fakt jako mají jako velký obnos peněz a dávají je do trezoru. A mě pak kolikrát, že se řekne, no když stáváte po ten poštář, tak to ztrácí tu hodnotu. Ale v tom trezoru přece taky.
No, to určitě. Vždycky první otázka mě napadá, když si dává člověk peníze do trezoru, tak mě zajímá, z jaký činnosti jí většinou může mít, protože vlastně to je cash, který vlastně samozřejmě někde tady koluje a vlastně funguje, vlastně je to neměřitelná věc, že jo? Proto člověk samozřejmě má nějaký peníze v hotovosti, protože ty jsou jakoby neprokazatelný ve smyslu toho, že prostě má člověk nějakou likvidní, rychlou hotovost, která nemá za cíl zhodnocovat peníze. Ale za cíl, když se cokoliv stane, vezmu tuhle kupičku a jdu. A pak je ta druhá myšlenka, kde právě mám někde ty peníze rozházený tak, aby mi něco generovaly. No a s tím se pak samozřejmě musí pracovat, takže je dobrý to nějak jako dělit. Jasně. No dobře. Ale ty jsi ptal na tu jednu otázku a mě to vypadlo, já jsem na to měl super. Před tady tím jste si ještě něco říkali. Jestli někdo vede k tomu vede ještě něco věcem, tam bylo. Jestli máte cíle stanovený? Jo. U tebe to je asi jinak, protože to vypadá, že jsi rozhodnutá a taková, jako, že si za vším stojíš, ale ty se právě ptáš, jestli někdo vedl a tak k tomu. Já to vidím i třeba u mýho bráchy, který to teď řeší a možná jsem to i třeba v těch 18 řešil i já, nebo vlastně, teď jsem se zarazil, že nevím, kolik mu je. A Oni nevědějí, co mají dělat, nebo já u něj teď třeba vidím, že něco dělá nějakou dobu a najednou jako se dostává do stavu mírných depresí, jestli jako to je ta správná cesta, jestli to chci ještě furt dělat, jak dlouho, to budu ještě celý život takhle pracovat. Prostě vidím teď takovej nějaký neřek, to bylo určitě i dřív, já jsem taky, když jsem byl mladý, tak jsem některé takové věci řešil a když jsem moderoval akce třeba 4., 5. rok, tak jsem si říkal, to budu dělat do konce života. Ale podle mě je normální se hledat. No, i právě mě to zajímá, právě jako, co je normální, jestli jako teda normální se hledat, nebo jako něco jít dělat třeba rok, vyzkoušet to a pak právě ne, protože já to třeba mám tak, že teď pak jsem našel nějakou tu cestu a jsem u toho 10 let třeba a věřím, že budu dalších 10. A ty mají teď takový nějaký zajímavý. Nevím. Třeba v tomhle případě, jak si třeba povídáme, já mám možnost si trošku víc právě poznávat, tak je vlastně hrozně důležitý, i s kým se vlastně bavíš. Jedno přísloví říká, s kým si, tím si. Vlastně ty lidi tě usměrňují. Vlastně každý člověk je v něčem silný a něco mu jde a potřebuje někdy možná jenom pohled někoho jiného. Já jsem třeba typický člověk, který je spíš megaloman, vizionář, takže jak se vždycky spolu bavíme, tak ty říkáš, bude to tady, já vždycky asi 6krát to znásobím to číslo a zase se držíme. A tohle přesně o tom, že mi říkáš, hele, vysněný baráček, pak bychom chtěli, kdybych jsem s tebou mohl třeba pracovat na té koučovací stránce, tak už bych chtěl, hele, pojďme se podívat, co bude za tím baráčkem, jak to uděláme, jakou strategii vymyslíme pro to, aby to tam bylo. Je to podobně, když člověk třeba chce hubnout, tak vlastně většinou ty lidi řeknou, no zhubnu 1. kilo a pak uvidím. Nebo si dělali druhou strategii, zhubnu na 50 a vytváří tu strategii k tomu. Takže i u těch mladých lidí, kteří se vlastně hledají a je to jasný, tak potřebují někoho, kdo tě právě povede. Přesně teď. A myslím, že samozřejmě rodina je vždycky základní bod a neexistuje vyšší motivace, než právě pro to miminko nebo pro tu rodinu tohle zabezpečit. A tam si myslím, že i bude teďka to vlastně ta jiná role, kdy vlastně ty jsi byla teďka zvyklá všechno sama, všechno řešit a najednou je tam Standa, já jsem vlastně máma a teďka vlastně on bude přebírat tu roli a proto to je taky vlastně nová zkušenost, kdy vlastně to je, tak jako jsem tak dobře pochopil. Člověk se to učí za pochodu všechno, takže doufám, že to bude fungovat tak, jak jsem si já zrealizovala v hlavě a tak, jak Standa. A že to prostě bude fungovat dobře. A to mě připadá ještě jedna otázka, jak zvládáš neúspěch? To je taková hezká otázka, jak zvládáš, jestli ti něco nedaří, anebo možná, jestli máš ještě jedna věc, jestli máš třeba nějaký příběh, protože to samozřejmě taky vždycky lidi zajímá, hele, stalo se mi tohle, už jsem myslel, že nevidím tu cestu a zvládla jsem to. Dokázal bys třeba vzpomínat na nějakou situaci, kdy se ti něco nedařilo, kdy to nebylo právě podle tvých představ a i přesto to klaplo? No, já si myslím, že úplně jsem neměla takovou věc, že bych si řekla, už je to prostě všechno v háji, fakt se mi nedaří, ale že to byly takový chvilkový jako stavy. Že jeden den to bylo fakt jako hrozný, další den dobrý a já jsem to zvládala k podivu dobře. Já jsem taková, že si nebudu moc k srdci takový neúspěchy a hejty a negativní komentáře a negativní lidi jako k tělu. Ale jasně, že bylo období, kdy to bylo extrémně těžké a já jsem propadla extrémním depresím a pak jsem ani nechtěla pracovat, nechtěla jsem s nikým být
a vlastně mi uteklo strašně moc peněz, protože jsem třeba v tu chvilku to OnlyFans úplně jako přestala dělat. Uzavřela jsem se do sebe a ztratila jsem jak energii, tak i lidi, tak i peníze. A jak jsi to zvládla? Co se jako změnilo? Já už vlastně nevím, jak jsem to jako zvládla, ale pomohlo mi čas. Zvládla jsem to tak asi nějak jako sama, nikdo mi nepomohl. Takže prostě jako nějaká ta fáze, ty prohlubně tam byla, pak najednou si řekla, ne, změním to a zase si vyrazila zpátky, jo? Takže s nikým jsi to nekonzultovala, neřešila jsi to, neměla jsi někoho jako oporu a sama se také získá tu vnitřní sílu. Hezky. No mě napadlo, jak teď se zeptal, s nikým jsi to nekonzultovala, s kým by se to dalo konzultovat? Jako terapeut třeba, nebo nějaký coach, mentor? Těch možností je dneska hodně a vlastně ono dneska samozřejmě těch koučů a těch lidí, kteří se o tom s nimi dá bavit, tak i na té, řekněme, profesionální úrovni nebo zdravotnický je dost. Ono kolikrát někdy stačí umět jenom poslouchat a mít dobrýho kamaráda, který tě jenom poslechne a vlastně ty, jak si to sám říkáš, tak vlastně si odpovíš. A já, když můžu mluvit ze zkušenosti, tak možná to je i o tom, že ti někdo klade možná trošku jiný typy otázek, než je běžný. To znamená i třeba, že vlastně ti položí otázku, no a co bude dál, co bude za chvilku, teďka to zvládneš, všechno se povede, co bude o tom, jak z toho ven. A vlastně tě dovede vlastně přemýšlet o těch otázkách jinak, než jsme třeba byli vychovávaný my od našich rodičů a podobně. Tak nějak to vždycky cítím. Jo, to je pravda. No, já se tě chci zeptat, protože diváci, co tě znají, tak taky ví, že jsi byla Superstar. Jo, no. A tak přemýšlíš o nějakém návratu k hudbě? Nebo i kdyby to nebyl návrat, ale vůbec jako vydat někdy nějakou třeba písničku nebo něco, nahrát si něco? Já jsem to chtěla už tolikrát, asi to víš, já jsem se prostě jako fakt snažila, teď se teprve jako snažím, protože bylo to strašně náročné období všechno, přece jenom z té práce, pracovat z domu úplně jinak. Ten režim se strašně změnil. Strašně se změnilo to, že jsem byla těhotná, všechno úplně jiný. A teď je to taky úplně komplet jiný. Mám jiný pohled na všechno a chtěla bych začít samozřejmě. Jen hledám ty správný lidi. Jasný. No dobře, tak to nám asi, co se týče té hudby, takhle stačí. Nebo nějaká podotázka. Já jsem jenom tak chtěl vidět, jestli nějaký jako comeback nebo nějaký prostě návrat bude. Půjdu ti šlapat do zelí. Možná zase, kam se dostala vůbec tý Superstar? Do semifinále. A proč to nevyšlo? Byl tam pamatuješ si nějaký bod, že oni řekli, hele, už stačí, už nejsi dostatečně dobrá, nebo už ti nevyšla písnička, nepamatuješ si? No, ty písničky, no, tak tam je to takový složitější s tím. Vybrala mi špatnou písničku, ale neříkám, jako já jsem byla mladá. Myslím si, že bych ani v tu chvilku neustála být na tom obrovském pódiu se strašně moc lidma. Takže jsem ráda, že to dopadlo tak, jak dopadlo, ale dostala jsem se do podvědomí lidí. Tím pádem, potom, když jsem šla do toho porna, tak už o mě psali takhle, byla jsem známější. Chtěli mě víc produkce, protože věděli, že na to video kliknou na mě, takže mi to pomohlo, no. No, já se ještě trošku vrátím zase peníze. A je to i otázka na tebe. Když Hanka vlastně, i kdyby to bylo tak, že měla peníze a nerozfoforovala je a zůstaly by nějaký, což jí zůstaly, ale prostě už v té fázi by třeba měla někoho, kdo by jí trošku poradil s těma penězma, tak ani já sám nevím, jako kam bych je třeba investoval, nebo proč bych je vlastně měl. Dobrý, jedna odpověď je možná to, že třeba by mohla se prosadit víc v hudbě, protože by měla, to mě tak napadlo, že by měla finance k tomu, aby se prosadila v hudbě třeba. To by mohla být jedna jako z cest, ale člověk, co třeba by tohle nechtěl dělat, tak jako proč vlastně by měl šetřit, nebo kam by měl jako investovat mladý člověk, že mě to zajímá právě. Je hlavně podle mě strašně těžký něco ušetřit. Jak to? A jsme tam, pojďme tohle rozebrat. No, právě, že i mladý člověk to řekne, to vidíš, jako, je to všechno drahý, nedá se ušetřit a teď jako... Jako dál, pro mě je to strašně moc dlouhý proces. Právě, ten způsob, jak to... Takhle, dneska nejběžnější, to spíš možná otázka je na tebe. Když třeba
já nevím, byl covid, tady ta situace tě nějak zasáhla příjmově, jakože to bylo horší, lepší? Ne, já jsem v tu chvilku ještě pracovala v té restauraci, takže mě jako ne. Takže vůbec, jo? A vlastně pak se to odrazilo. Po covidu vlastně začaly žně, jo? Dobře, tak vlastně samozřejmě drtivá většina lidí, proč nemůže šetřit, tak není kvůli vlastně paradoxně příjmové stránce, ale kvůli nákladové stránce. Jo? A tam je otázka, jak dneska mám zpracovaný, jako dneska mám náklady, to znamená, ty jsi říká, no a to jsem si koupila, tohle jsem si koupila, tohle jsem si koupila, tohle. A jestli třeba dneska spíš seš právě ten marnivý typ, to znamená, mám nějaký příjem, který je jasně dávený podle nějakých těch sledujících a tak dále. A proti tomu jsou postavený ty náklady, které jsou spíš vyšponovaný k tomu příjmu, anebo naopak říkáš, hele, budu to držet na nějaký hranici, třeba řeknu 50% toho, co vydělám a zbytek uvidíme. Jako takhle, jasně, že oba šetříme, ale oba se ani neomezujeme vůbec. Takže prostě se je potřeba, to si koupíme a není to tak, že vyhazujeme peníze úplně za všechno, ale přece jenom to dítě stojí taky strašně moc peněz a ty náklady jsou větší a větší, energie stojí víc a víc peněz. Dokázal bys třeba říct, kolik jsou takový třeba provozní náklady té rodiny na to, aby prostě jste žili životní standard, který chcete? Je to asi úplně nechci říkat. Jednotky desítek tisíc, stovky tisíc? No asi jako každý druhý člověk desítky tisíc. Desítky tisíc, že je to pod 100? Jo. Je to pod 100 tisíc měsíčně. No, ale to je adekvátní, neříkat ty částky, protože přece jenom jsou prostě lidi, kteří to mají trošku jako jinak. Ale no právě, že ale furt nemám tu odpověď, když budu mladý člověk, že nejsem starý, ale když budu fakt jako mladý, tak já bych byl asi taky jako rád, kdybych už v nějakém tom věku si třeba šetřil, protože by mi to vykrylo pak nějaký třeba životní situace a tak dále. Ale vlastně jsem jako nevěděl asi jak, v tu chvíli jsem si neřekl vlastně, že tohle by mohl být ten důvod. A třetí věc je, že kolikrát si stále myslím, že k tomu chybějí ty finance právě. Je takhle, je to úplně stejný příklad, bych na to mohl reagovat právě, když člověk chce změnit třeba životosprávu. To znamená, říká, hele, musím jíst nekvalitní jídlo, protože na to nejsou peníze. Nemůžu sportovat, protože nemůžu chodit do fitka. Nemůžu být, vlastně všechno hraje proti mně, že musím být tlustej, abych nemohl zhubnout. A vlastně, když člověk jde do detailu, tak samozřejmě to není o penězích. A z pohledu toho, že musím být tlustý, protože že hubený jsou jenom bohatý lidi, to přece tak není. Takže vlastně ta otázka, vlastně, proč mám spořit, já vždycky v těch lidech hledám motivaci. Motivaci na to udělat, protože ano, lidi mají pocit, já když budu šetřit, tak se omezím. A já říkám, no to tak bude. Ale teď je otázka, díváme se na to, že se omezím teď, a do budoucna budu v pohodě, a nebo právě to omezení je pro mě natolik silný, že radši se teď neomezím, ale pak dlouhodobě to bude fungovat. Podobně třeba teďka, vlastně, když se bavíme, tak ta energie mimochodem, která jde zanky vlastně z pohledu třeba vlastního bydlení, je natolik silná, že si dokážeme připravit to, že dokážu, radši zamakám víc, vydělám víc peněz a fakt na to bydlení jsem schopná něco omezit. A když se bavíme s lidmi, kteří mají 20 let, a bavíme se ve 30, tak já vždycky říkám jednoduchý příklad, jenom možná pro zajímavost, budu si dávat stranou 5 000 korun. Krát 12 měsíců je 60 000, krát 10 let je 600 000. Když vezmu zhodnocení, nebudu přežít, je to úplně jedno, kde to bude, byl by to dvojnásobek, 1,2. Tak ve 30 letech mám 1,2 milionu. A vždycky pokládám těm lidem, i těm dětem v těch školách, kdo ve 30 letech ve vašem okolí má 1 200 000 na zádech a stačilo 5 000 korun. Kdybych to viděl dobře, 2,5, tak je to 600 000. Kolik že vlastně, i když to úplně ukrátíš, tak zjistíš, že to je 1 000 000 korun. A mi řeknou, no tak to neznám nikoho, nebo málo. Říkám, a teď si pojďme říct, co ve 30 ti ten 1 000 000 otvírá. Pohled vlastního bydlení, pohled vlastního auta. A ty jsi to říkal, takže by to byly stovky tisíc korun. Byli bychom schopni ušetřit 500 000 za rok? Asi jo. Možná bychom byli schopni ušetřit i 1 000 000 a dneska ten barák by byl jednodušší. Takže já vlastně u těch lidí hledám tak silnou motivaci pro to, že dokážu člověka, který kouří za 5 000, dostlačit k tomu, aby kouřil za 2. To znamená, ten zlozvyk chápu, že je, ale musíme ho změnit, protože pokud chceme jednou něco mít, musíme na začátku něco změnit. A to je ve všem, v osobnostním rozvoji a tak dále. Takže není otázka, kam budu spořit, ale mám takovou tak silnou motivaci pro to vlastně se něco změnit v tom životě tak, abych zhubnul, tedy tak. A odpověď je, sám to nezvládnu.
Proč? Protože vlastně jako ve fitku je trenér, tak vlastně tě vede někam, tak vlastně každý z nás, já taky potřebuju trenéra, který mě vede v jídle, ve smyslu toho, že se o tom s někým pobavím, nebo že se dívám na váhu, to je můj trenér, že jo, nebo na svoje tělo. Tak v tom finančnictví, v osobnostním rozvoji potřebujeme někoho, kdo prostě ti řekne, když je slabá chvíle, že prostě vydržíš. Že prostě vydržíš. Takže ty řekneš, ne, já už nechci, už mě to bolí, a on řekne ještě 2krát. Takže ty lidi řeknou standardně, hele, tak já ty peníze teďka vyberu, protože my máme teďka tu svatbu a ten barák, tak on to počká rok. A řeknou, ne, 50% na svatbu, 50% vydržíme. A vlastně tímhle způsobem, když máte někoho, kdo vás vede právě k těm cílům, ne ke svým prospěchu, ale k těm cílům, tak máte vyhrát. Tam si myslím, že dneska láme chleba v osobnostním rozvoji, ve financích, kdy vlastně si myslím, že jsou lidi, kteří jsou v tom biznesu úspěšní, a lidi, kteří jsou jedni z davů. Jestli máš něco, já nejsem materialistický typ. Jestli máš něco, za co víš, kdyby bylo neomezené množství peněz, jestli víš, za co bys fakt utrácela, co jako opravdu víš, hele, tak tohle bych fakt klidně mohla každou chvilku. Tak to je jenom jídlo. Ale paradoxně, nejčastější odpověď. Jo? Jídlo. Jako za jídlo. Dobrý, kvalitní jídlo, dobrý restaurace, zážitkové věci. My utracíme za jídlo strašně moc peněz jako za měsíc, jako to je fakt raketa. No, protože si chceme dopřát. Jo, a já na to navážu, jako já to vnímám stejně, protože my to děláme třeba tak, že máme takhle u botníku takovou, co tam klíče a prostě všechno, a tam dáváme na měsíc peníze na jídlo. A někdy to jako vyjde a někdy to nevyjde. A je to z toho důvodu, že ve chvíli, kdy máme v tom měsíci mnohem víc práce než v tom předešlém, kdy to vyšlo, tak prostě nemáme čas si doma uvařit a chodíme jíst ven a proto prostě pak nevystačí ty peníze. Že vlastně ne, já jsem to začal vnímat tak, že jednak je to, že máme opravdu taky rádi jídlo a přesně si jako, je to takovej, i se to stalo takovým jako koníčkem vlastně dneska to jídlo, což je super, ale pak je ta druhá věc, že si říkám, dobrý, tak teď tady budu třeba hodinu vařit a to ještě já jsem, jak jsem říkal, moderátor Adapter s obsedantně kompulzivní poruchou, takže já půl hodiny ještě budu uklízet tu kuchyň. A nebo si prostě pojďme někde najíst, mě to celý to bude trvat hoďku dohromady, ještě budu vlastně se svojí jako manželkou, probereme nějaké věci, budeme spolu a pak se můžu věnovat zase práci a vydělat peníze. Takže to je takový jako pohled vlastně v rámci peněz na to jídlo. No. A já bych vlastně položil přesně tu otázku ve smyslu, kdy hodně lidí se vlastně přemýšlí na úrovni, jak uspořit. A já právě bych třeba řekl, hele, to, co třeba říkáš, utrácet za jídlo, je dneska nejenom, že to je like it a vlastně lidi za to vlastně, ať už z Instagram, fotky a tak dále, tak vlastně tohle třeba může být pro hromadu lidí inspirace. Motivace, motivace, protože nevím, jak třeba, když se podíváte třeba na nějaké sledování různých Instagramů, typicky focení snídaní, focení obědu a tak dále, tak já si vždycky pokládám otázku, co ten člověk dělá, že ráno, kdy 90% lidí je ve fabrice, v kanceláři a tak on sedí v kavárně, snídaně, dneska řekněme 300-400 korun, nedej bože vedou, takže za 1000. Jo, a on to dělá. A vlastně tohle jsou přesně ty otázky, kdy já bych si řekl třeba, hele, já být mladá holka a řekl, hele, tohle překonala, tohle dokázala, hej ty lidi a tak dále, ale dneska žije takovýhle život, který bych vlastně i já chtěla žít, má partnera, rodinu, může na tohle jít, tak vlastně se nebere to, co děláš, ale to, jaký život žiješ. A tak vlastně proto se ptám, že vlastně tohle může být jako super věc pro ty holky nebo pro ty lidi říct, hele, my prostě utrácíme hodně za jídlo, protože tohle je věc, která mě prostě baví a tohle, tady brát nechci. Ale k podivu my nechodíme jako moc takhle jako snídaně a takhle. To my jdeme třeba, když si dáte, nevím, sushi nebo takové věci. Já jako vařím, takže já jako vařím furt, jako já jsem si nastavila doma takovou kvalitu, kterou ne v každé restauraci prostě najdu a jsem spokojená. Takže my utrácíme prostě fakt jako ryby dobrý a takové věci, které se můžeš vařit doma a jako stojí ti to hodně peněz, ale my jdeme do restaurace tehdy, když si chci dát dobrý sushi, který si doma jako neudělám, nebo jako můžu asi, ale radši si na to sushi zajdu. Takže neutrácíme tolik jako venku, ale fakt jako doma. A my, když jsme ještě u toho úspěchu, jestli můžu, tak vlastně vy jste se Standou a ty, tak jste vyhráli v Americe vlastně jako takového Oscara, nebo něco, nebo dva. Já jsem to zapomněla. No, tak jestli nám to můžeš říct vlastně, protože energie úspěchu a máme tady vlastně jako Oscarovou herečku, prakticky. Jo, ne, ale jako
Jo, to je pro mě nějaký úspěch. Já jsem to teda vůbec nevěděla, že jsem to vyhrála, nebo že jsem tam byla vůbec nominovaná. Mě to je úplně mimo mě. A no, já jsem vlastně vyhrála scénu se Standou ještě s jednou herečkou a hercem, když jsme spolu točili scénu a pak jsem vyhrála jenom já, Scarlett, scénu. Takže mám dva Oscary, já už mám vlastně 3. Ne, 4 mám. Já mám 4. 2 z té Ameriky a 2 tady z Česka. Kolik takových volek je? Co mají? Jo, asi spoustu. Co je v Čechách? Tady v Čechách podle mě ne. Takže jestli rozumím, jsi jediná, která tady v České republice tady to ocenění má? Já to jako nechci úplně jako takhle říct, ale jako tak nevím, možná jako někdo. Můžeme dát podnět divákům, ať vyhledají, jestli teda český pornoherečky mají ocenění vlastně ze států. Ze států buď v Čechách nebo ze států vlastně. Jo, jedna Little Press se jmenuje a ta určitě má. Jo, takže nějaký asi jsou. Jo, jasně, že asi jo. Ale není to tak běžný, že vlastně jako holka z Lone vyhraje jako cenu v Americe, prostě dokonce 2. A ty pak budeš taky jako mít tu chuť jako pracovat a něco vytvářet. A to je to, co vlastně říkal Michal, že vlastně ty lidi, který máme kolem sebe, tak nás jako ovlivňují. Takže podle mě, pokud máš dobrou energii a jsi takový optimista, tak můžeš být úspěšný. Hezky. A já možná ještě na závěr taky, jestli existuje nějaký motto, kterým třeba se řídíš, který si třeba někdy říkáš, a druhá podotázka, která mě k tomu zajímá, jestli něco, čemu věříš, takovýmu tomu, řeknu, někde mezi nebem a zemí, jestli máš něco, co tak jako, máš takovou v sobě víru v něco, jestli něco takového máš? Já věřím jenom samu sebe. Takže já vlastně jako nevím, jestli věřím na nějaký taky věci, co jsi říkal, ale věřím v to, že to, co já budu chtít, tak to dokážu. A já se zatím jako vždycky jdu. To, co jsem chtěla, tak jsem si vždycky jako vybudovala a dostala jsem to. To zní skvěle, vlastně vždycky právě kolikrát ono věřit sám sebe. Už Arnold Schwarzenegger říkal trust yourself. Tak je vlastně klíčem k tomu úspěchu, protože hodně lidí právě první, v co nevěří, je, že oni uspějou. Takže my ti v tomhle samozřejmě budeme přát hodně štěstí a vlastně to odhodlání, který z tebe jde, je vlastně skvělý a já jsem moc rád, že jsme měli možnost si s tebou o tom takhle popovídat a bylo to skvělý a moc inspirativní, opravdu inspirativní se do téhle branže trošku dostat a mít možnost tě poznat i z té jiné stránky, než jenom z té, co tě třeba možná naši posluchači a diváci znají. Já se vlastně ještě zeptám tebe úplně na závěr, jestli se můžeme teď v blízké době na něco těšit, u tebe něco novýho, něco, co bys chtěla... Jako, že si můžeš dělat reklamu, jo? Můžeš si teď udělat takový reklamní okénko, anebo případně, jak tě lidi najdou na tom OnlyFans a tak, nebo prostě kde tě můžou sledovat. Já se na Instagramu, že? Jo, všude se jmenuji stejně Rika Fane a na OnlyFans Rika Fane Off. A samozřejmě začala jsem tam pracovat, takže nový content. Už jako jsi zpátky, jo? Jo, jsem zpátky. No tak super. Takže nový content, nový lidi tam uvidíte a spoustu nových videí. Super, tak my ti ještě jednou moc krát děkujeme za to, že jsi tu byla. Děkujeme moc. A sledujte nás. Budeme se těšit na další hosta. Mějte se pěkně.